Matěj z Hradcem Králové, jsme vyšli dneska bez bodu. Popiš prosím tě z tvého pohledu, jak to utkání se vyvíjelo a proč to nevyšlo trošku úspěšněji. Vyšli jsme bez bodu, Eby to říkal, asi po 7 zápasech. Samozřejmě nás to mrzí, ale asi dneska jsme doplatili na naši nedisciplinovanost, kdy jsme inkasovali 2 góly, když jsme hráli ve 3, potom vlastně v první třetině. Byl trošku nešťastný odraz od zadního mantinelu, kdy se to odrazilo i hráči přímo vlastně mezi kruhy. Z toho jsme dostali potom góla ještě. S takhle zkušeným manšaftem, jako je Hradec, se hraje potom už strašně těžko. Když prohráváš o 2 góly, je to potom už těžký. A jak už zmiňoval Eby, prostě dneska jsme se strašně špatně dostávali do nějakých gólových šancí, protože oni hráli jednoduše. Možná my jsme nechtěli posouvat puky za jejich obranu a tam s nima bruslit, svádět souboje. A oni nám ty puky jenom lehce posouvali ze třetiny a pro nás to bylo potom strašně těžký. Ty už jsi zmiňoval ty góly v oslabeních, ale ani v přesilovkách jsme si dneska moc nepomohli. Byly to asi ty nerovnovážné situace, které byly ty rozhodující momenty toho utkání taky? Určitě tady ty situace, ty zápasy rozhodujou. Nám teďka to nevyšlo, že vlastně nepodařilo se nám jak ubránit oslabení, kdy vlastně jsme dostali 2 branky. A v přesilovkách, co jsme měli, nebylo jich moc, tak jsme nedali branku. Já jsem tam měl 2 dobré příležitosti, na toho byla tyčka, škoda. No. V tomhle náročném programu, kde navíc chybí řada hráčů, hraje třeba roli trošku i únava, nebo to prostě bylo o tom, že Hradec se dobře připravil a využil té situace, kdy brzo skóroval? Já si myslím, že ty týmy to mají ten program našlapaný stejně, takže na nějakou únavu se nemůžeme vymlouvat, prostě dneska nám to nevyšlo, už je to za náma, připravíme se na pátek a jdeme dál. Připravíme se na pátek, čekají nás Vítkovice, co od toho týmu čekat, jak se oklepat z téhle porážky a aby to vyšlo lépe? Tak v první řadě, co čekat od Vítkovic určitě, mají tam vyměněného trenéra, nějaký změny v týmu, takže všichni budou makat, všichni budou bruslit, dohrávat souboje, takže to bude hodně rychlej hokej. A jak se z toho oklepat, prostě my dobře potrénujeme, vyspíme se z toho, podíváme se na nějaké věci, které trenéři nám připraví a jedeme dál. Díky moc, hodně štěstí. Za málo, děkuju.